se passe les gentils. Now that's a position. Jezi, co to je za otravu? Co? Tam za něco máme s těma dělat, víš? Ty máš takové herce, kolem právě taky ona nevěděla, co s těma dělat. Ona vůbec, ona furt na mě hleděla. Dáme na volno, se probíhají. A on nemůže vydat na volno. Kvůli ostatním. No, ostatním. No, ale hrál. Já vím, že jo, to je taky skupinu. Taky je mrtvý, jak on má.